Krásné dobré ráno i dnes a tentokrát z Nymburka. Ano, Nymburk je tady s námi v dobrém ránu na TV Čechy a vy se s námi budete dívat také na oční optiku Oftex v Nymburku. Dobré ráno a dnes dobré ráno z Nymburka. My vás vítáme a zdravíme v dobrém ránu na TV Čechy a milí diváci, dnes sledujete oční optiku Oftex tady v Nymburce. Buďte s námi a dozvíte se daleko víc. My vás provedeme i náměstím Nymburk tedy a TV Čechy. Nacházíme v Nymburku, ano, s oční optikou Oftex, ale každopádně jsme byli jenom v prvním patře. Teď se podíváme na to druhé patro, kde už je i lékařská ordinace, kde vás odborně vyšetří, udělají případný zákrok nebo vás doporučí k operaci očí. A to se skutečně vyplatí. Oční klinika Oftex, mrkněte se tam na to, Nymburk. Sledujte všechny dění na tvčechy.cz, také facebookových stránkách TV Čechy, ale pozor, dívejte se i na webové stránky a facebookové Oftexu, oční klinika Oftex. Mějte se krásně, my se loučíme, budeme se těšit zase s vámi příště. Na viděnou.